tradiční přivítání nejmladších členů našeho městského obvodu Hošťálkovice proběhlo letos v sobotu 10. března. Pro větší pohodlí se tento akt přesunul do sálu kulturního domu. Starosta městského obvodu přivítal celkem 10 dětí, z celkem 15, které se narodily v průběhu minulého roku. V porovnání s rokem 2016 byl i ten minulý nakloněn více Marsu. Na svět u nás přišlo 11 chlapců a 4 dívenky. Spolu s rodiči si tuto chvíli nenechali ujít také prarodiče a další příbuzní. Při vítání se ujala pracovnice sociálního úseku paní magistra Lucie Oláhová. Vážené dámy, pánové, milí rodičové, hosté, dovolte mi, abych vás jménem městského obvodu Hošťálkovice přivítala na dnešní malé slavnosti, kterou jsme si pro vás připravili. Vaše děti budou dnes slavnostně zapsány do pamětní knihy našeho městského obvodu a budou přivítány do velké rodiny občanů Hošťálkovic. Přeji vám, abyste si z dnešního dne odnesli co nejhezčí vzpomínky. A nyní bych poprosila pana učitele. Příjemným zpestřením bylo vystoupení dětí základní školy, které si připravili v několika vstupech. Dobrý den, maminky, tatínkové, babičky a dědečkové. Jako první písničku bychom vám rádi zaspívali indiánskou ukolébavku Ho-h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 o
Vám představila pana starostu městského obvodu Hošťálkovice, magistra Jiřího Jurečka, kterému tímto předávám slovo. Děkuji paní Olahové. Já vás tady teda taky všechny srdečně vítám. Vážení rodiče, milí hosté, sešli jsme se v tuto slavnostní chvíli, abychom přivítali naše nejcennější poklady, naše děti mezi nejmladší občanky Hošťálkovic. Den narození dítěte je významným předělem ve vašem životě. Svým významem dosahuje svatebního dne, kdy jste někteří rozechvěle vstupovali do úřadní síně či k oltáři, nebo se tak možná ještě někteří připravujete na tuto slavnostní chvíli. Ale tento slavnostní pocit určitě máme všichni zde teď. Navíc pro vás umocněny zodpovědnosti, nejen za sebe, za svého partnera, ale za své ještě bezbranné dítě.
Vážení rodiče, vaším dítětem přibyl do naší společnosti, do Hošťálkovic, nový občan. Jan Amos Komenský k tomu říká, nikdo se nerodí pro sebe, všichni se rodí pro lidskou společnost. Takový je příští věk, jak jsou vychováváni příští jeho občané. Proto je na nás, jako rodiče, naloženo obrovské břímě zodpovědnosti. Břímě zodpovědnosti za výchovu a potažmo i za budoucnost našich dětí i nás všech. A jak nás toto břímě bude nadnášet nebo dížit, to už záleží jen opravdu na nás. Hodně bude záležet, jak své děti povedete, kolik dítěti dáte pocítit své lásky, kolik mu budete věnovat svého drahocenného času, čemu všemu ho naučíte a jak nároční k němu budete. To a ještě mnoho dalších okolností rozhodne, jaký to bude člověk. Zda bude ve svém životě šťastný a zda bude zdrojem dalšího štěstí a hrdosti i pro nás. Pro naše milované děti je nejdůležitější domov. Domov plný lásky, bezpečí, domov jistota v každém okamžiku, v každé životní situaci. Pokud zajistíte tyto atributy, potom určitě z vašeho dítěte vyroste dobrý a charakterní člověk a jednou také i dobrý rodič, tak jak to bylo zajisté i u vašich rodičů a prarodičů. Proto buďme dětem vzorným příkladem, milujme je, ale v jejich zájmu si uchovávejme také svou autoritu. Jedno staré přísloví totiž říká, kdo miluje svého syna, samozřejmě myšlenou i dceru, trestá ho včas. V dnešním pohledu světa to může se zdát nekonformní, ale děti pro zdravý rozvoj opravdu potřebují hranice, pravidla a řád. Závěrem si dovolím vypůjčit jeden citát opět od již zmiňovaného Jana Amose Komenského. Chyby první výchovy nás provázejí celým životem, proto nejpřednější stráž lidského pokolení je v kolébce. Vážení rodiče, přeji vám, aby vaše děti žili v lásce a rodinné harmonii a byly vychovávány v hluboké úctě ke svému okolí již od kolébky. Aby vám děti přinášely jen samé radosti a abyste po celý život byli šťastní a hrdí na své děti. A vám, milé děti, přeji, abyste navždy milovali své maminky, tatínky, babičky, dědečky a všechny své blízké a abyste šťastně vykročili do života, který vás teprve čeká. Vítám vás tedy, milé děti, mezi občany Hošťálkovic a věřím, že budete prožívat své radostné dětství i šťastné životy dospělosti. Vyrůstejte v lásce a bezpečí pro radost svých rodičů, prarodičů a konec konců nás všech. A také prosím, nezapomínejte na svou rodnou obec na Hošťálkovice, které se z vašich úspěchů budou těšit společně s vámi nejbližšími. Yeah.
přejdeme k samotnému aktu vítání občánku. Nejprve však rodičovský slib. Vážený pane starosto, podepsaní rodiče vědomi si své zodpovědnosti za výchovu svého dítěte slibují, že budou pro své děti příkladným vzorem, obklopí ho láskou a porozuměním a dle svých možností mu zajistí příjemný domov. Že ze svých dětí vychovají řádné, pracovité a poctivé občany, kteří budou milovat svůj rodný kraj i svou vlast, a že se svými dětmi budou sdílet radostí i trápení, za což pak budou odměněni bezmeznou láskou svých dětí. Ale ještě než vás, milí rodiče, budeme zvat sem k nám k podpisu do pamětní knihy, tak bych poprosil naši hošťálkovickou sudičku, aby dala vašim dětem něco krásného do vínku. Nejhezčím polibkem začíná pohádka a končí úsměvem malého děťátka. To není pohádka, to už je život sám, který tu pohádku připravil vám. A já jsem hošťálkovická sudička, co rozdávám vaše přáníčka. Zde je jedno zapomnělé, trochu skromné, avšak vřelé. Honí se mi bez ustání, v mé hlavičce samá přání. Všechna věru krásná jsou, však do SMSky se mi nevlezou. A teď přeji kratičce, tatínkovi, matičce, hlavně tomu uzlíčku, malinkému sluníčku. Moře lásky, štěstí dosti, jak v dětství, tak i v dospělosti. Hlavně zdraví, to se ví, ať jej život nebolí. Všem dost lásky na rozdání a ať se splní všechna přání. Jako vzpomínku na tento den obdrželi děti pamětní list, upomínkové dárečky a malý finanční příspěvek. Zároveň se rodiče zapsali do pamětní knihy. Děti by měli nějakou krátkou vzpomínku tady z tohoto slavnostního dne, tak jsme si pro vás připravili nějakou keramickou drobnost. Dostanete od nás pamětní list, zapíšete se nám do pamětní knihy, drobnou finanční hotovost obdržíte od našeho městského obvodu Hošťálkovice. Samozřejmě potom budete moci ještě v závěru se vyfotit v kolibce s naší sudičkou. Máme tady profesionálního fotografa, tak s ním se potom můžete domluvit potom na nějaké rodinné fota. A v závěru potom ještě od nás dostanete i DVD z tohoto dnešního slavnostního aktu, ale to až potom po zpracování videa. Takže já teda bych tímto předal slovo paní ceremoniářce. Takže já děkuji panu starostovi a nyní bych poprosila jednotlivé rodiče, oba dva od každého dítěte, jak vás budu číst. Takže rodiče Lehovce Augustína, jestli by mohli přistoupit a podepsali se nám do pamětní knihy.
Závěr si dovolím citát Alberta Einsteina, který poznal, že život, který žijeme pro druhého, stojí za to. Tak já bych tímto citátem se s váma rozloučil a kéž vás tady toto poselství provází celým vaším životem. Naschledanou.